Ahoj lidi, zdravím vás u mého dalšího let's play ze hry Outlast, jak jsem sliboval. Bohužel, v předchozím videu s driversem Franciskou jsem měl nějaký potíže s hlasem, jako se zvukem, takže to tam nějaký hřvalo, já nevím co ani a... Nevím, ale mám Outlast, takže myslím, že můžeme jít hrát. Tak dáme, no, já to si dám nejdřív na normál, protože sexual, ty to bude něco sexuálního. Doufám, že, to, že tam nebude ze začátku Bob a Bobek. Já vím, kopíru toho Agreluse, ale já jenom doufám. A taky doufám, že se vám tento let's play bude líbit, protože, no, mám tady rozsvíceno, protože bych se posral strachy, kdyby tady měl zasnuto, takže... Já se napapám. Asi se to bude pamatou, jak je tam příběh uval. Jednou Je to příběh jednoho karam... Já nevím. Kameramanovi. No, kameraman. Vybíjíš baterku, vole. No jo. Sakra, už teď se bojím, ale. Wow. Ty krás. No, že no. Paráda. Tady to asi nepůjde, že ne? No, jak se, abych to doplnil, je to příběh o jednom kameramanovi, který dostal... Dostal zprávu od jednoho taky nějakého chlapa, který byl ve dílu Whistleblower. Ten Whistleblower byl dřív, takže vlastně dostal to, aby se sem přijel podívat, aby natočil prostě reportáž o tom, co tady dělali ty lidi a tak, a aby to zveřejnil. Aha. Ty vole, jděte s těma zvukama do hajzlu, už teď se bojím. No jo. Nechte toho! Co?
substrát. Ty to má televize. Fuj, ty vole, už teď mám infarkt. Ty vole. Fuj. Jo. Tjuky, tjuky, tjuk. No jo. Les. Koukneme. Hlo. A, nice. Nice, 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 nice. Krajliče. Jo. Kup na strejdu. No. No. Halo, tjuky, tjuky, tjuk. A, note. Ráda. Windows Vista? To snad, jo, je to fakt Windows Vista. Nope. No, počkej. No. To si jde, jak si to můžete stopnout. Dobře, to šatli. Alright, a nech toho. Tjuky, tjuky, tjuk. Ty vole! Kurva. Že by? Tak to si dělaj prdel. Oni mi jenom zamkli hajzlíky. Takže kdybych se chtěl vysrát, nebo vychcát. Oh, ty krám. A větrací šachta. Ty vole, co ty jsi za smrda? Ty kráva. Wow. Ty vole, hajzle! Víš, že jsem? Ty vole! Fuj! Hajzle! Ty vole! No jo, no. No jo, ty jo. To je výborný. No jo, knížky. Ty vole, ty že ještě žiješ? Ty vole, co se děje? Kdo tady je? Rád bych ti pomohl, ale vidíš tady ty hlavy. To ti asi nepomůžu. Tak čo. Je mi tě líto, ale sorry. Co to kur... Hajzla? To radši nepůjdu, jinak bych se ještě posral. Ale tamhle budeme muset jít asi. Ty vole! Ale do hajzlu. Co děláš? Co mi nesvěď mi do držky, blbečku? Vole. Fuj, ty vole. No jo, pěkná kamera, vy to si ještě nikdy neviděl, viď? No jo. Odej kup. No jo, chápem. Chápem. Teď se ukončí video, takže budu další etapa.